Takže zdravím všechny, moje jméno je OG, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme zase po dlouhý, no, 3 týdny. Napravil jsem se, předtím to bylo asi po 3 měsících. Tentokrát tady máme teda další cocko a zároveň jsem taky pohnul trošku s mojí webkou. Stále se točím telefonem, stále mi YouTube money nestačí na novou webkameru. A myslím si, že takhle je to mnohem lepší, protože já se koukám takhle přímo, nemusím se koukat tamhle, jak to bylo vždycky. A myslím si, že je to lepší. To pozadí asi takhle nevymyslím. Chtělo by to koupit green screen a potom bych byl normálně vyklíčovaný i ve hře. A to až do daleké budoucnosti mluvím. Tak, dnes... Klídek. Bluestex se zase dělá, co chce. Dneska teda zaútočíme takový speciální attack, na který se mega hodně těším. A jako vždycky jsou tu menší novinky a však vy to znáte, takže tradičně začínáme. Tak, jedna taková vtipná věcička. Já jsem tady psal asi před hodinou, nebo jak je to dlouho. Se podíváme. Před hodinou a 19 minutama jsem tady psal, že za pár minut jdu točit video, tak... Hodina a půl běhla, já si myslím, že nejlepší čas. Cikán.cz CC. Tak Cigáne, ty si běž na železo, my pokračujeme. Potom zdraví teda Marzas, jej, konečně bude video z COC, to je pravda. Hrozně moc z vás si psalo teďka v poslední době, že zase chcete cosku, já jsem nečekal, že je o to až takový zájem. Zdravím do videa, prosím, pozři se na moji dědinku, reky mene, nepokoukám, nebudu koukat. A jinak se to tady nějak tak jakože zapsalo, zaspamovalo. Tak, máme tady menší novinky, jak vidíte, tak mám tady volného jednoho buildera za 4, což už asi chytřejším dojde, že 3 mám teda nějakým způsobem obsazený. Samozřejmě ono je to tady tak, jak tady přijíždím vidět, tak dávám konečně druhý X-Bow na level 3. Vlastně jak jsem v minulém díle říkal, že teďka doupgradeuju za Goldy X-Bowy a za Elixir upgradeuju Baraxy, tak všechno tohle z toho už se mi vlastně dodělává. A ostatní taky dodělalo, takže druhý X-Bow se mi teda dodělává, ještě 2 dny zbývají. A Baraxy, ty budou hotový za 10 hodinek a půjdou teda na 11, budou to už 4. Baraxy, který budu mít na 11, takže to už bude všechno, takže to si myslím, že je fakt dobrý. Protože já vlastně nevím, tím se mi odemkne teda Baby Dragon, ale já s ním stejně asi moc nehraju, protože s drakama ani jako s takovýmhle kombem nějak neútočím. Takže to asi ani moc nevyužiju, ale jak tak koukám, tak tu mám army, kterou si budu muset nějakým způsobem vyplácat a potom, tím si vlastně uvolním místo na tu speciální armádu, na kterou se fakt těším. A když se podíváme, tak pokud se nemýlím, tak je to ano, tady ve prostřed, tak je to Gohovy. Golem, Hogridři a Wizardi. Moje velmi oblíbená armáda, se kterou teda teďka jdem někoho rozdrtit do multiplayeru. Takže, Town Hall 11, hele, na to se ještě necítím. Na Town Hall 8 bych se cítil až moc, ale to zase, tak Town Hall 9, proč ji nezničit? Nezničit, ach jo, já to zase pokazím. Takže zkusíme vylákat Castle nic. Zkusil bych tyho dokonce i vylákat Giant Bomby. Já to jenom zkouším, jestli tady u kanonu není náhodou... ale, tak něco jsme odhalili, jelikož nechce, aby mi to potom odbuchlo všechny hogy. Ty jo, tak paráda, tak si tady zkusím odbouchnout, tady budou, uprostřed u tý tamhle budou ještě Giant Bomby, ale... Ty jo, ten týpek fakt neumí pokládat Giant Bomby. Je tohle možný, já jsem si prostě 4 Hogridrama, teď vypadám jako kdybych používal X-Mod, jestli jste to vůbec nezažili, tak nevadí. To byl vlastně nástroj hack, řekněme, menší hack cheat do kleška, který vám umožnil, tam měl takový nastavení, že jste viděli v multiplayer bitvách trapky. A já jsem tady 4 nebo 5 Hogridrama odlákal vlastně všechny jeho Giant Bomby, takže teď mě bude nahlašovat a bude si o mě myslet kdo ví co, ale ježiš, já tady kecám zase dlouho. Takže Wizardy dopustíme tady takhle kolem, asi i Bombry, ježiš, Bomber, aha, tak už se mi to plete do Royalka trošku, takže Wallbreakery pochopitelně, rozmístíme Kinga, Queenu, tady přijde Jump Spell, protože jsem čekal, že oni to nedokážou, tady nebude asi, já nevím, já to healnu, samozřejmě, heal v tomhle deku patří
jedině na Hog Ridery. Ale pokud jsem si ten takhle krásně otevřel a dostal jsem se až do středu, tak si myslím, že vůbec nevadí, když ten jeden heal použiju trošku vedle. Tak, teďka tady doházím ty Hog Ridery, který už snad ani nebudu vlastně muset healovat, protože všechny Giant Bomby jsem si odpálil. Takže ušetříme na spelech, ale já je tam vlastně stejně hodím, ten spell, protože příští armádu budu muset nějak jakože naťukat a použít. Takže to by, stejně bych se toho zbavoval, tak se toho zbavím aspoň takhle, což bude takový trošku lepší, si myslím. Tak, jednoduchý útok, kdybych si neodpálil ty Giant Bomby, tak by to mohlo dopadnout samozřejmě úplně jinak, ale tak tenhle to byl jakože opravdu můj velmi, velmi dobrý odhad, kde by mohli být, ale tak přece jenom bylo to vidět úplně na první pohled. Spell ještě mám, já tam ještě dohodím, teda ten Earthquake, tady Queenu tím zabiju úplně. Padry tady King versus King, oba na level 10, aha, ještě Wizard pomáhal, takže to bylo jasný. Tak, Archerky, takhle hodím jednu, takhle hodím druhou, tamhle už to už je zničený, takhle hodím další. A vidíte, a vyšlo to úplně parádně to vyšlo. Že opravdu, i jsem se bál teda na čas, ale tak nakonec se teda vše zadařilo tak, jak mělo. Poslední dva Baraxy a půjde to na 100%, tady abilitku na Queenu a dobrý. Vůbec nemůžu o sobě říct, že se vracím do té své formy, kdy jsem ještě cocko pařil každý den. O, bonus, ale tak ten se mi líbí. Podíváme se do castlu. O, půl mega, takže máme 3 mega elixíru necelých. Jestli tady je něco, do čeho bych investoval. Ale už jsem ty baraxy upgradenul, tadyhle to. Já jak vlastně nesleduju vůbec ty updaty a takovýhle, tak jsem úplně nezaregistroval, že můžu vlastně upgradeovat. Takže já můžu upgradenout Dark Spell Faktorku na 4 a odemkne se mi Skeleton Spell, což je náhodou dost dobrá věc. Já jsem nevěděl, že už to můžu mít teďka. Panečku. To je dost dobrá věc, z toho budou taky hodně videa, takže našetřím, koupím a bude to pecka. Tak, teď konečně k tomu slibovanému eteku, na který se fakt hrozně moc těším, říkám to už od začátku, říkám to už po třetí a přečtu vám teda ten komentář. Nejlajkovanější komentář u minulého videa byl, ať další armádu ji vytvořím tak, že zavřu oči, naťukám random trupy a spely a s tím pak zautočím. Je to teda komentář od Šimona Havelky, takže já tě tímto zdravím a děkuji ti za skvělý námět na etek. A podíváme se. Já tady mám spely, já si jich budu muset zbavit, počkat. Já tady donatu někomu ten poison, to by byla škoda. Plno. Oni si donatujou, to jsem nečekal upřímně, takovou aktivitu. Tak, jdeme teda na spely. Na trupy a já zavřu oči a budu prostě klikat, ale já stejně budu klikat úplně vedle, takže budu klikat třeba 20 vteřin, než se já pak letou myší, jelikož jsem opravdu na kompu, tak to bude těžší, ale budu, tak jo, zavírám oči a klikám, jo. Tak, já opravdu nevím, tak tam takhle trošku odjedu, podíváme se. Aha. Kriste pane, já jsem vůbec nebyl na blu... No tak, teď jsem tady stihnul úplně. Teda, to se mi fakt povedlo. Teď jsem tady hnul úplně se vším, místo toho, abych tady klikal do baraxů. Ale přece jenom jsem tady něco naťukal. Dobře, pokračujem. Já jsem se úplně dostal mimo bluesteky. Já jsem normálně klikal potom už jen na ploše a otvíral jsem si složky. Což není úplně cool. Send open broadcast. Teď už tady sdílím dokonce svůj software nějaký. Train troops. 241 z 220. Tak tady golem poslední, tak toho vymažu. Doplníme to třeba barbarama, ať se neřekne. Ať jako jdeme taky s plným. Ježiši Kriste, no tak koukám, že jsem klikal na dost podobný místa. Máme tady teda dohromady 2 dragony. 3, 4 peky. 2 Hog Ridery, 2 Wallbreakery, 3 healerky a těch 9 barbarů na konci. 9 barbarů na konci a ještě jeden balon k tomu. No tak tohle je jeden z nejhorších decků. Hele, 48 gemů mám, tak to teda. No ale já nebudu mít gemy na spely. Dobře. Tak jo, spely. Jdu ještě nějak tak počkat. Já si tady nasměruju takovou tu, abych jako věděl kam klikat. No tak. Uvidíme. Myslím si, že to už stačí. Je. Pokračujeme. Už stačí? Ježiš, já furt klikám vedle. Je tohle možný?
To si... Dobrý, tak teďka už jsem se teda strefil. Zase odstraníme to, na co nezbylo místo. A máme to takhle, zbylo zase jedno místo, já to ničím doplňovat nebudu. Já stejně nemám jammy. Pokud tady nebude někde jambox, tak spely nebudou. A to se fakt jakože omlouvám, ale já nemám jammy. Nemám jammy, takže pojedu bez spelů, což mě samotného dost mrzí, že jsem se na tohle ani nějak tak nepřipravil. Ale jako ničit tady teďka ty stromečky nebudu, na to se mi až moc líbí. Na to, abych je ničil. Aha, Czech Army, War Challenge from Czech Army. My jsme to acceptli, jo. Town 7 a Town 5 proti nám. Dobře. Friendly War, tak ty Friendly War necháme Friendly Warama a tady ten attack bude dost bláznivý. Bez spelu to bude hrozně těžký, ale jdu to teda zkusit a rovnou to zkoušíme na tomhle týpkovi. Ale bez těch spelů to bude strašně těžký. Já vůbec nemůžu nic dělat tady. Ještě, že mám ty dva wallbreakery, ty to tady nakonec celý zachránějí. Udělal bych to tak, že tady si to otevřu, uděláme takový queen walk, tady uděláme queen walk. Pane bože, já jsem tak profesionální. 3 healerky by mohly stačit. Dále, tady uděláme něco takovýhleho. Tak, teď tady takhle barbary na tohle. Tak, skvěle. Teď mini peky, Ježíši Kriste. Teď peky dovnitř. Ježíš Clan Castle, no dobrý, jsou to jenom Gianti. Ale že jich je. Tak, a musí se dostat k těm RDFkům, no. Ale tak tohle je tam teda hodně zdrží. Musíme se dostat k RDFkům, potom pošlu zbylý tadyhle ty trupy, ale jako postupuje to hodně, Ježíši, ta Queena, ne, Queena musí přežít. Ne. Všechno špatně, jdeme teda tudy. No, tak to jsem neposlal úplně nejlíp, ale jedna hvězda by tam být mohla s tady tou bláznivou armádou. Jako myslím si, že naplánovaný jsem to neměl úplně nejhůř a balony žijou s plným životem. Draci žijou s plným životem, máme tady ještě peku. Tamhle vepředu jsou ještě 3 peky, jedna už jakože skoro mrtvá, jedna peka. A jedna peka se snaží dostat dovnitř. Tady dva balony proti RDFkům, to nemá šanci. Pojď peko! Peka skoro ve prostřed. To si ze mě děláte prdel. Ta peka otevřela tu zeď a pak se rozhodla, že půjde na ten mortar. Dvě peky na tom holce, jedna peka, to musí dopadnout dobře. Já nemám vlastně ani jednu hvězdu. Dobrý, jednu mám, to budou 2 hvězdy, lidi. Ne, nebudou. Kruci, to bude těsný. Pojď peko. Nebudu nadávat, máme pozdě večer. Už je kolem 7 večer, je po večerníčku, takže já tady nesmím nadávat teďka. Takže PC by stačila jedna rána, byly by to 2 hvězdy a 2 hvězdy si myslím, že by bylo něco, za co už bych se nemusel úplně stydět. Za tu jednu hvězdu se pochopitelně stydím. Ale to už asi nějak tak neovlivním. A co bych ještě dodal takhle k rovinkám, co tak koukám, let's play z Clash už jsou poslední 2 roky úplně stejný. Vždycky zautočím, řeknu, co se stalo, jako novinky a tím to končí, tak to asi nějak tak neoživím. Ale zase připomínám, do příštího dílu pište tady dolů takhle do komentáře. Pište tam dolů prostě komentář a nejlajkovanější komentář, jeho bitva, se prostě půjde v příštím videu, takže lajkujte si navzájem komentáře a jak říkám, komentář, který bude mít nejvíce like a bude tam napsaná nějaká armáda, tak tu armádu půjdu v příštím videu. Tak, samozřejmě bude tam i uveřejnění jména a takovýhle. Já jsem sice říkal, že budu ukazovat i bejsky, ale ono je to přece jenom takový složitější a upřímně myslím si, že hodnocení bejsek nikoho nezajímá. Jak říkám, co bych ještě dodal, není tady k tomu nic moc co dodávat. Já teda doufám, že vás tahle epizoda Clashka bavila, pokud ano, tak budu moc rád za like. Vím, že už to není takový energický a není to jako dřív, hlavně teda ty let's play z Clashka, mě to samotného mrzí, ale prostě Clash Royale teďka je ve vedení, ve výrazném vedení. Ale jsem stejně jsem moc rád, že si o Clashku stále píšete a je vidět, že o ně ještě zájem je, proto ho taky točím. A já se na vás teda těším zase u dalšího videa, mějte se krásně, komentujte, lajkujte, odebírejte, hlavně sdílejte. Au. A čus. Tschüss.